Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Phil Bozit, vás u dalšího videa z hry Hearthstone 4 z módu Millerium Dawn za Rusko. No a v minulé epizodě jsme teda... Tyba, tady jsme to rychle rozjeli. Tady jsme ukončili válku a Turecko tím pádem získalo dobrého spojence asi, no a to je jedno. V minulé epizodě jsme napadli Ukrajinu, zahájili jsme speciální vojenskou operaci, která skončila fakt do 3 dnů. No a nyní teda budeme mít za cíl obsadit celou, to nám extrémně pomůže. No a pak se uvidí, no a teď mě taky napadla další věc. Omezíme zbrojení, protože je to moc drahé pro nás. Už jsme museli omezovat sociální služby. Ale vysokoškolský a taky věci jsme udrželi, ale jenom jsme museli snížit teda péči. Což jako, co se dá dělat, že jo? Co se dá hold dělat, ale brzo vypukne teda velká válka. U které jsem zvědavý, jak vlastně velká bude, ale předtím bych chtěl za každou cenu obsadit... tak za každou cenu asi ne. Protože na to fakt ready nejsem. Na likvidaci Dánska. Ale Dánsko není v NATO. Tak jo, tak můžeme. Můžeme, to je v pohodě. Máme tady námořnictvo? Námořnictvo máme tady nahoře. Když jsme u námořnictva, jak bychom to zase mohli rozjet. Jo, dáme už letadlovku, proč ne? Zamakáme teď na tom. Stejně už máme největší ekonomiku na světě. Jak to vypadá s našimi investicemi jenom, ať vím. Ale. Tak, šup. Tady z toho už jako takhle budeme mít dost továren. Tady prostě stavím jen tak 40-50 továren. Za prachy. Takže to si myslím, že náš extrémně posílí a už takhle jich máme jako fakt mraky. A do toho teď teda začneme krást další a další státy. Pracujeme i na Finsku, ale Finsko taky určitě. Finsko nikdo nekryje, aha. To je zajímavý. A za chvilku to bude, ty vole. Počkej, 260 nebo 160? 160, aha. Tak to jo, ale ať z toho není za 100. Už to tady jednou bylo, ať z toho není... Zimní válka, ona ta linie je docela dlouhá, takže já si myslím, že Finsko nebude schopno ani vyzbrojit dost velkou armádu na to, aby pokryli celou linii. Ale třeba se mýlím. Ale jo, jsou schopni vyzbrojit. Tolik lidí. Tak to jim gratuluju každopádně. A do toho já teď cvičím poměrně šílenou armádu. Poměrně hodně šílenou armádu. Když jsem teď u toho... Tak tady to nenajdu. Jo, já jsem vlastně mám tady toto ještě blbý. A tady to najdu. Musíme pracovat tady na těchto věcech. Hodně aktivně. Snížíme všechno asi. Nebo takhle mi to jako stačí. A především bude důležitá South Ossetia a Abcházia. Georgia, Ukrajina a Litva. To jsou státy, které bych teď chtěl co nejdřív zničit. To je takový cíl číslo 1. A konkrétně tu Litvu vlastně nechci, Ježíš Maria. Ježíš Maria, já jsem šel do recese. Oni ode mě totiž přestali odebírat prakticky zdroje, mám ten pocit, je to tak? My jsme na začátku a to držíme o dost víc území, o dost víc zdrojů. Ale já vím, jak tady tomu zabránit. Já když začnu zabírat státy, které drží nějaký zdroje zase. Do toho se třeba počítá i to Finsko, i ta Litva a tak dále, i Ukrajinu třeba až zaberu, tak oni budou nuceni ty sankce zrušit, jinak se rozpadnou. A když já zaberu celou Afriku, tak se to stane hlavně. Teď jsme investovali do Ukrajiny, tak to dáme semhle. Proč to nejde? Aha, protože to stojí 198 bilionů. Tak.
Tady máme spoustu krásných jednotek. Takže suprovka. A ještě tady budou jedny teda. Teď jsme jen tak prostě znásobili svoje jednotky, takže super. A mohli bychom udělat Afrika Korps. Klidně jen takový maličký. I když těch divizí by tam chtělo ještě aspoň o jednu víc. Tady ty tam ještě hodíme. Dáme jim tady nějakého speciálního šaška. Aha, dobře, tak tady dáme speciálního šaška. Hele, ten umí dělat helikoptéry. A můj cíl bude asi začít požírat tady státy. Angolu třeba, ta by se mi hodně hodila. Vyšleme jednotky k Angole. A furt tady ale máme ještě tady ty, já ty můžu vyslat tady na krytí. A tady ne. No a kam jinam? Tu už nikde jinde nepotřebuji nějaký jako extra krytí. Můžu nechat tady tak, evidentně. No dobrý. Nemusím řešit, super. Ani mi moc příjmy neklesly, takže taky parádička. No a tady asi budeme teda pokračovat námořnictvem a uvidíme, co z toho bude teda. Určitě to nebude špatné. Věřím tomu. Věřím tomu, že to nebude špatné. Ale těžko říct. Tady na to jsem hodně zvědavý, tady na tu naši operaci. Což když jsme u toho, tak tady nemám žádné letiště, tak to je bomba. To nebude mít dolet ani za hovno. Jako samozřejmě drony tam vyšleme. A tady ty jsme tam taky mohli vyslat. Dobré. Super, a ještě jsme tam mohli vyslat něco, co by ničilo. Máte dvoustovka, sakra. Dobré. To jsou zase ti, kteří mají likvidovat něco jiného. Tady máme. Stovečka, tak to vyšleme tady nahoru. No takhle to spíš udělám. Ještě máme něco k dispozici. Teď mají taky likvidovat něco, co nepotřebuju. Jdeme se podívat po Close Air Support. To je 6000 dronů, co s tím budu dělat? Já tady snad nemám žádný. Který jsou ty moje Close Air Supporty? Jak to vypadá teď? Jdeme to zčeknout. Takhle. Tam ale nikde takový nemám, no to je jedno. Necháme to tak. Jinak jak to vypadá s Algérií? Tyvo, už nemá dluh. Se nám hodně povedlo, na rozdíl tady těch debilů. Minus 192 bilionů. To je 20? Tak tady ten stát už nechci nikdy vidět. Ten je v takové prdeli, že to není možný. To samý ta Kuba, ta bude na tom úplně podobně, to úplně vidím. 2000. Tam ještě nejsou tak fatálně. Teď se těším, až konečně přijdou ti naši šašci. Má napadnout Řecko, protože mě chcou asi splácet dluh. Už
Jsme jedni. A jdem se podívat na likvidaci dalších států. Ponížíme Litvičku. Můžu ještě ponížit něco? Na Ukrajině teď můžu postavit. Tak ne tak úplně. Tu Ukrajinu bych mohl ale urychlit. Hodně urychlíme Ukrajinu. To mi se bude hodit kvůli těm továrnám, který já tam ve velkým stavím. Dobře, nepřítel se vůbec nechytá, je to v pohodě. S námi jsou i Brazilci. Jo, to je embargo jenom. Se mě trošku obaví, co to je. Jdeme se tady podívat na zvýšení vlivu. Jako docela se nám to daří. Více elektřiny, bomba. A námořnictvo povalíme dál. Nádhera. Jakže nemám. Ale já chci mít. Tak konfirmuji exit, no. Stejně ty lodě vlastně časem dostanu, tak je to jedno. Co vymýšlím. Jak to vypadá s Afghánistánem? Ty vole, tam máme vlivu jak svině. Jaj, posranej Afgán. Tak to bylo chytrý jak svině tady to všem. Jdeme se podívat, kolik jim tam toho můžeme poslat. Dvě, dobře no. Proč už toho nemůžu posílat víc? Mám úplně obří armádu. Jste ve válce, vůbec nevymýšlejte. A co ten Turkmenistán? Tam nejsem schopný nic vymyslet. Takže tam to přestaneme dotovat. Co si mohl přečíst, vypadalo zajímavě. Teď došlo, že s těma tankama tady nevím, co budu dělat, jako upřímně. Zahájíme naši klasickou taktiku. Což znamená velký dovoz všeho. Ono to většinou zabere. Minimálně ty státy jsou schopni nějakou dobu se udržet. A uvidíme. Tady to můžeme vyvíjet třeba 2000. Když se nepochybuju, že to na ty americké sračky bude stačit. Už je pravda, že jsme trošku na jiné úrovni totiž. Tady už můžu vyvíjet všechno. Máme tady k dispozici na vývoz tanky, samozřejmě. Žádný problém.
bych tam mohl vyvíst i nějaký tady ty buky. Ty tungusky. Takový tisícovku tungusek. Ne, to je moc, co dělám. 500 tungusek bude bohatě stačit. Grady, dělostřelectva. Všechny tady ty helikoptéry. No, to bude stačit. Klidně tam můžeme dostat ještě tady tyhle ty čínské plechovky. A to nejdůležitější. Kde mám ty dronečky? To je věc, která je schopná mávat válkou. Tak, 3000 dronečků. Uvidíme, jestli to zvládnu, já jsem na to sám zvědavý. Tady to zakempíme. Oni jak teď dostanou ty lepší výzbroje, tak to bude hned o něčem jiným. Hně furt klesá to. Výdělky. Což za to můžou zdroje především, že jo, to je jasný. Ty neblbněte, já jsem vám teď nevyvezl tolik sraček kvůli tomu, abyste tam vzít. Hej, proč ty západní spojence tolik zajímá ten Afghánistán? Já to nechápu. Toto nedělali nikde. No s vámi té Litvy nedělali s tím taký potíže. Hrozny. Můžeme vůbec vyhlásit? Aha, tady ten válku vyhlásit nemůžu, tady ten taky ne. Já když nemůžu vyhlášovat válku stejným ideologiím, to mě nedošlo. K čemu tady mám to Afrika Korps? To by se mi zrovna hodilo. Ty vojně vytlačili. To s tím jsem nepočítal. Zakempíme to v hlavním městě. A uvidíme, co se bude dít. Třeba vytvoří dost jednotek na to, aby je potom nějak vytlačili. A třeba taky ne. To se ještě uvidí. Hej, ale já fakt vydělávám strašně málo peněz. Co s tím budem dělat, jako? Já mám brutálně nainvestováno. Kolik z toho vydělávám z těch investic? Proč mi to nepíše? Přece musím něco vydělávat ze svých investic. Tak prý už nic nevydělávám. Prý už nic nevydělávám, dobře. Mají ty státy asi platební neschopnost všechny, nebo co? Je, tak tady jsme prohráli. To vyhráli doslova. Hej, proč Gruzie? Podporu, teda Gruzie, není to náhodou Gruzie, nemenuje se to tak v češtině, ta Georgie, Gruzie. Proč to děláš? Hele, mining asteroids. Na to nemám, ale až na to budu mít, tak se na to vrhneme. Já jdem se podívat na na Lukašenka. To mi to zase srazil, ten zmetek. Dobré, já doufám, že tam ještě nedošlo. Kurva. Oni s těma 3000 dronama totiž toho asi moc neudělají. V tom Kábulu budeme bojovat do posledního muže, to vám můžu garantovat už teď. Ne, to není Kábul ani vlastně, my nedržíme ani Kábul. To je bomba. Je, ale proč nepodporujeme tady toho len trošku víc? Proč nedáme s... Tak podporu... Hej, tak to už vůbec nechápu teď. To je hodně zoufalý.
To zatajíme. Tady ten neúspěch ruské mašinérie. My už vlastně máme i to Finsko, mi teď došlo. Takže my už nejsme úplně maličtí. Tady brzo skončíme, se mi zdá. Něco mi říká, že válka brzo skončí. Mně se líbí, jak se mi zhoršilo ty zásobování z nějakého důvodu. Taky husté. Mně zasklesly příjmy, když ty už dožitě. Defense, 30. Draho. Draho. Yes. Naše ekonomika se začíná probírat. Ale bude to teda ještě dlouho trvat. Já jsem zvědavý na ten západ, jestli tady ještě něco vymyslí, jo. Budeme to bedlivě, to budeme sledovat. Bedlivě. Protože jako oni budou schopni verbovat jednotky Afgánci, si myslím teď. Zase? A zase to sami. Ústy. A nemusíme se o to nějak moc zajímat, takže v pohodě. Tady je Sýrie, hele, Osetie. Ještě tu Abcházi, kdy jsme mohli dát, tak to je byla věc. Hej, ale zrovna tady ty státy by nám umožnili buď zaplatit dluh Ukrajiny 344 600. Buď zaplatit dluh Ukrajiny, tyhle to zase propadne příjmy, ne? Ne, dobrý, teď už to nepropadlo. Tady dál zkoušej. A zatím se jim to může taky. Nukleární reaktor pro lodě, dobré, dobré. Nějaký ničení lodí tady. Ještě máme něco? Jo. Co jinak? To zase budou točit sem, idioti. Jsem zdravý, jak dlouho jim tady ta válka vydrží. A tak třeba se aspoň vyčerpají, uvidíme. Uvidíme, jenže já tam nějaký velký rozsáhlej protiútok nezahájím. Jasně, že koupíme vaše traktory. Kdo by nechtěl traktor z Běloruska? Na ty se musí ustát fronty. Osetia v pořádku. A kde je ta Ukrajina? Tady je Arménie. Tady je ta Ukrajina. To už bude za chvilku pryč. Na což se těším úplně nejvíc. Cože jo, nemám co stavět. Zahájíme záchranu za ostatních regionů, to nazveme. Potřebujeme generovat peníze nově. A tady ty stovky ofisů by k tomu měly dopomoct. Dobře, stovky jich nebude, ale bude jich dost. Do toho, jak říkám, to trošku vytuní naše zaostalé regiony. A budeme doufat, že to bude v klidu.
Necháme to běžet. Do čeho teď vůbec dává? Ježíš. Do čeho teď vůbec investujeme továrny? Ani nevím totiž. Ježíši Maria. Tak jo, no. A problémy pokračují. Tady se to hodně projeví. Mhm. Velice se to projevilo. No nevím, co s tím budeme dělat, upřímně. Bude to složitý. Ježíš, tady to ještě bude strvat s tou Abcházií a tady s těm Arménie půjde nejdřív. Další továrnu. K čemu to využijeme? Já teda doufám, že až fakt zaberu tu Ukrajinu, takže dostanu ty civilky z toho. A díky těm postavím hodně těch ofisů a díky těm ofisům začnu hodně vydělávat. Tak zní plán. Ale uvidíme. Western Shakes, jo, aha. Ty nás to hodně položilo, ty západní sankce. To je hezká to věc. No jasný, demonstrace. Demonstrace a stávky. Jistě, že, jak jinak. Afgán chce půjčku, Arménia chce půjčku, nemáme, jsme chudí. Což je realita. To není výmluva. Teď s těma blbcama se taky furt nemůžu dostat. To je moc drahý. Kurňa. A zrovna to by byl takový chytrej dluh, co si budem. A my na to našetříme časem. Má to těžení. A cože, já to chci vlastně získat za státy, ani totiž nevím, jsem zjistil. Jsem zjistil, že ani nevím, co to chci. Hele, mohli jsme to urychlit. Abcházie a Osetia. Hej, ten Lukašenko, ten se drží. Ten se drží u té moci. Přikurtovanej, to je hrozdy. Neser, Lukašenko. Nemůžeme ignorovat protestující. No a tady na to nemám ani náhodou, takže budeme ignorovat protestující. Tak. Ježíš. Tak, válčíme proti Dánsku, to mi moc nevadí. Možná by teď ta válka mohla skončit úplně, to je byla věc. Neskončí, a nevadí, já se tam vylodím, jako já s tím až zas tak velký problém nemám, že? Co kurva, 21? To kolik mě stojí ta armáda? To je šílenost.
Afghánistán padl? Ne, ha. Tak jo, máme nový cíl a to je to, co nejrychleji ukončit tady tu posranou válku. Já si myslím, že se můžu vyloďovat docela solidně. Co do toho investujeme, do toho vylodění? To je otázka. Já bych tam hodil tady tyhle ty asi. Pět cvičí teď nový nebudu. No ty vole, to nás položí jak svině tady toto, ale. Tak hlavně rychle. Využijem tam tady ty. Tady ty vyšleme tady dozadu. Loďstvo tu máme. A vylodit se určitě bude moc ve velkým. Hlavně co nejrychleji. Když se vylodím úplně všude, tak i když tam nebudu mít zásobování, tak věřím tomu, že to dopadne dobře. Aha. Tak to ne. Se mi nepovedlo, dobře, nevadí. Počká, já to změním. Jsem takový genius, že to změním. Proč to nejde zas? Ježíš, proč tam jste? S nimi je to vždycky složitý. Takhle. A dále, třeba sem. Počkej, proč jenom 11? Funguje to? No ne, tam jenom jedna divize, proč jenom jedna? Proč zas jenom jedna? Aha, fakt. To je maximum. Tak to je zlá, nepěkná to věc. Já jsem myslel, že tam budeme moc teda vytentovat víc jednotek najednou, nevadí. Aha, tak to mi k hovnu. Tak, dobré. Tam fakt nám dolec k Leningradu, fascinující. Nenže já se teď finančně budu propadat. A to hodně dlouho. A teď to bude ještě horší. Teď to bude ještě horší. Není! No s vlastně to tělo Ukrajinou zachránil, ona nějak si vydělávala, dobrý. Ona vydělávala o něco víc, tam mají ofisy, nebo co se jim tam stavilo tak dobrýho, že jsou schopni fungovat. Je zajímavý. Tak dobré, tím jsme to zachránili. Všechno jo, dobré. Tady to cvakneme do jedné. A jdem to rozehrát. To je pičus. Do prdele, to, ne, to se asi nepovede. Nehehehe. Dobrý, jsme tam.
Ty, oni zrobili i tady to? A už by tam teď museli hodně rychle valit, teda, aby to, jestli chceme, aby to vyšlo. Jinak budeme mít brzo po vtákách. Dobrý, to vyjde. Tak, tady to teda získáme. Jako poměrně velká akce, která nakonec nějakým zázrakem asi vyjde. Ne, Libín tam ani korunu. Nemá Kačenkové. No pojďme. Tyve, kam se všude budu muset vylodit? Evidentně ještě někam. Co oni ještě mají za území ti Dánové? To si děláš prdel! Nedělej! No, jsem si šel nakonec a my jedem dál místo toho. Co se dá dělat? Jako pokud tady doplavem, tak asi nemám problém. To já už zvládnu. Aha, to je odsaď, já jsem si říkal. Oni teď dostali docela potla mě, takže silně pochybuju, že tam budou jako nějaký jednotky mít. Takže z toho strach úplně nemám. A teď jsme u toho. Jo, vlastně stejně teď nebudu moc nic dalšího zabrat, tak to uděláme něco jiného. Uděláme tohle a přesuneme se. Přesuneme se na likvidaci těch sankcí. To je teď věc, kterou budu potřebovat. Jo, tady to už mám, aha. A tak ještě se můžeme zkusit vylodit až sem, proč ne, že jo? Nejde už zase. Už je to zas moc, jo, tak to je super. Tady je furt všechno moc. Co dál, ale? Lodstvo už máme. Jaký máme rok? 2016. Začneme ekonomicky valit dál. Chci jako vědomu, že nikomu nevyhlašuju válku. Co to Švédsko? Gato!
Tak, nádhera. A ještě mám tady ty a ty vyšlu tady dom. Tak. Tyhle to frčí rychle, ty přípravy. Ne, neuvěřitelné až. Co ti Bělorusové? Se furt drží, jo, už mi jdi. Ale už se to blíží. Jo, a teď teda dáme dohromady, ne, tady tyhle ty dohromady. Já odtřídím ponorky první. Těch by byla škoda. Doplavu tam, kurva. A tak třeba... Třeba se to bude počítat. Ukáž? No, nevím. Úplně se nepočítá. Ale tady se prej vylodím bez problému, jako tady do toho místa asi. Nebo já nevím, no asi ne. Proč nedržím ani toto do píče? OK. Jasně. Furt nic. Ježišmarja, to funguje tak debilně, to jsem fakt neviděl. Takhle nefunguje ani jedno. Takhle to funguje aspoň částečně. To funguje fakt tak strašně na hovno, že to není možný. Třeba tam nic mít nebudou. No jenže já se tam stejně nevylodím, hej, to je blbost ta hra. Proč se tam zase nevylodím? Já se potřebuji s někým domluvit, abych mohl do jeho přístavu, jenže mě to nikdo nedovolí, typuju. No vy určitě ne. To je dánskej, to je většinou Británie. Vůbec nemusím o tom přemýšlet. Proč nemůžu doplavat dál ještě? Pane bože! No a... Já se vyhodím tady prostě nahoru někde a bude to. Gato! Samý komplikace! Gato! Tady tak se vylodím a polip to mi prdel. Samozřejmě budu muset vyloďovat všechno naraz. A pak tam rychle stavět přístav. Protože to jinak neuzásobuju. Bych tam mohl lítat letadlama, kdyby ty letadla měly dolet. Což se neděje. Moje letadla jsou bezdoletová. Tady toto už nebude fungovat. Dobře, nevadí. Tady ty dvě by měly vyjít normálně. Uvidíme, necháme to nachystat. Proč to nejde? Jo. Jedou. Sice jenom jeden asi, ale to je úplně jedno. Hlavně, že jedou. Oni mě ještě embargujou, takže super. Já jdu teď spravit zlikvidovat ty embarga. Nebo ty sankce. Nečekali to, dobrý.
bude ještě chvilku trvat, evidentně. Já se tam zase nesmím vyčerpat, totiž úplně do sraček. Hele. Pojďme. Já doufám, že toto na tu kapitulaci už bude stačit. Přístavy už přece jenom máme. Ne, valte sem. A vyvalte sem. A ještě nějaký, ať povalijou tady. Hej, to není možný, jakkoliv jako na tu kapitulaci tak jako chcou. Tady připravíme tohle vylodění ještě. A to už není možný pak. Tak, a jinak by mě zajímalo, jestli teď můžu zničit ještě nějaký stát, jako poslat do pekel. Arménii bych mohl. To mi jako nesmí jako zbýt jediný území, nebo co to je za hru tady toto. A která to je jednotka? Dobrý. Máme to tady vůbec? Nemáme, že? No samo. A jako kdy hodlají kapitulovat? Už nic nemáte. Už neskoušejte. Není možný. Co se to děje? Teď oni fakt už ale nic nemají, ne? Neříkej mi, že mají ještě něco tady dole, to už mě mrdlo na druhou. Může mi někdo vysvětlit, kde je ten, když to je moje už. Musíš ten kousíček zabrat. Hurá. No toto bylo taky šílený teda. Toto bylo hodně šílený. Dánsko je teda taktéž naše. Jsme to teda zase rozšířili. A tím končí teda naše vojenské útrapy. No jenže teď se zase chceme vyloďovat do Švédska. A tím pádem získat další stát. Tady jsem se na to vysral úplně. Stopneme paniku na akciových trzích. Já si myslím, že Švédové nebudou schopni se bránit moc dlouho, ale... A zrovna Švédsko jako není na tom jednotkově slabě. Takže jako nechci nic předvídat, ale Švédové nás budou schopni odrazit jednoduše. Poskládáme takhle další vylodění. Bude potřeba, tak se tam dostaneme, když tak teda. No a já bych to i ukončil teda, takže všem děkuji za sledování, budu rád, takže dej like, dej komentář, no a u dalšího videa. Čus.